Čau, já jsem Berča a tohle je Berča. a je to fackovací challenge. Prostě jde o to, že zmátíme se. Pomsl za dnešek. Prostě jde o to, že si střídají facky a každá to ráno prostě každá to ráno prostě dá větší ráno. Já začínám. A to bylo do ucha. To tvoje taky bylo do ucha. Tak dáme ještě jedno kolo? Ne. Dáš. Tak fajn, tak začneš ty. Fajn. Takže dáme ještě jedno kolo, protože tato video je byl krátký. No. To bylo všechno. Já vím, bylo to krátký, ale... Creepajte ze strany. A dejte like, komentáře a odběr a příště ahoj.